Ve Stavovském divadle měla premiéru současná britská hra Vítejte v Thébách. Zachycuje zdevastované Théby, které se snaží na nohy pozvednout prezidentka Eurydika. My to označujeme jako takovou politickou tragikomedii, ale ona je to vlastně i hra velmi vztahová. Zajímavé na tom textu Moiry Buffiniové, který je vlastně ani ne 10 let starý, je to, že jde o hru, která má 3 linie, nejen tu vztahovou, politickou, ale antickou. Takže z takového vlastně PR-ového hlediska se dá říct, že je to text, který může uspokojit velké množství diváků. Ti, co mají rádi antické příběhy a ví, kdo to je Antigona, Isména, Oidipus, si přijdou na své. Ti, co se zajímají o vztahové komedie, si přijdou na své taky, ale mě úplně ta nejzajímavější samozřejmě se zdá ta linie politická. Je to výborně napsaná současná hra, kterých je opravdu málo. Za druhý je to jako nějaká, má to nějakou politickou message o nějaký přežernosti společnosti. Je to docela veliká hra pro hodně postav, je tam asi 20 postav, takže to bylo i úžasné příležitosti pro naše herce. Děkuji, že jste věřili, že Théby se opět pozvednou. Díky, že jste věřili této thébské ženě. Ona věřila ve vás. Hra by diváka měla nejen pobavit, ale poukázat i na zásadní otázky dnešní doby. Théby jsou země, která je zmítaná občanskou válkou a přijede do ní Tézeus, první občan Athén, který se vlastně snaží v rámci nějakého dvoudenního summitu poradit Euridice, vládkyni Théb, jakým způsobem má tedy tu zem dát takzvaně do pořádku. Ve hře se představí řada hereckých osobností Národního divadla. Třeba Jiří Štěpnička, Martina Prajzová, Jana Striková a v roli Tézea pak David Matásek. Což je samozřejmě originálně původně, je to antická postava, ale jinak před obrazem pro toho našeho Tézea je prostě politik západního střihu. Liberální demokrat, který se snaží tu demokracii vyvést do země, do nedávna zmítané občanskou válkou. Fuj, dejte mi šampon! Ještě jsem tady s těma lidma neskončila. Co chceš dělat? Přivítat je v Théba. Kdybych vám popisovala, jak mi bylo, když mě drželi a znásilňovali, bylo by vám na zvracení. To, co vlastně vnímáme nebo vidíme v Thébách, můžeme aplikovat i dejme tomu na Irák, na různé africké státy. My si klademe otázku, jestli něco jako demokracie se vlastně dá zavést. A proč by podle Davida Matáska měli do Stavovského divadla diváci zavítat? Pozval bych je na současnou hru, aby se nebáli přijít na současnou hru, na hru, která, o které vlastně nic nevědí, i když tam jsou názvuky nějakých antických mýtů, ale zároveň myslím hezký herecký výkony, inteligentní text, zábavný a možná ten dotek té současnosti, jako toho, co všichni teď prožíváme a můžeme sledovat.